Kolovraty. To je, když bydlíte v Praze, ale na klidném místě s venkovskou atmosférou. Žijete blízko přírody a když vám město chybí, tak jste za 30 minut na Václaváku. Dobrý den, jmenuji se Jan Hejrovský a dovolte mi, abych vám představil příjemný život v této atraktivní městské části. První věc, která vás v Kolovratech upoutá, je klid a příjemná venkovská atmosféra. To místní obyvatelé oceňují nejvíce. Druhá věc, která přispívá ke kvalitě života v Kolovratech, je skvělé vlakové spojení do centra Prahy. Vlakem jste na hlavním nádraží za 24 minut, za půl hodiny tedy můžete být na Václavském náměstí. Vlaky jezdí v intervalu 15 minut a platí vám zde lítačka. V Kolovratech je dobrá občanská vybavenost. Využijete obchod s čerstvým pečivem, večerku, zdravou výživu a na větší nákupy to máte kousek do Říčan. Najdete zde i fitness centrum. Dopoledne dokonce hlídají malé děti. V obecním zastupitelstvu má většinu spolek Naše Kolovraty. V obci se dodržují tradice jako například pálení čarodějnic, dětský den, vánoční trhy, karnevaly, bazárky a tak dále. Zastupitelstvu se rovněž podařila rekonstrukce kolovratského koupaliště, kde najdete 25 metrů dlouhý bazén s plaveckými dráhami a dětský bazén s klouzačkou a chrličem. To vše za příjemné ceny. Pro děti je v této městské části škola i školka. Dobré reference má lesní klub Suvička. V Kolovratech je několik pěkných hřišť s trampolínou či lezeckou stěnou. Kolem Kolovrat je spousta vycházkových okruhů pro kočárek, kolo i pro pejsky. Tyto okruhy jsou většinou v rovinatém terénu a propojují okolní obce nebo městské části Lipany, Benice, Uhřídněves, Nupaky i Říčany. Po cestě najdete dětské prvky, lavičky či venkovní posilovnu. Děkuji vám, že jste se mnou podívali, jak pěkně se žije v pražských Kolovratech. Pokud se vám líbí krásný byt na klidném místě s perfektním spojením do centra Prahy, kontaktujte mne pro další dotazy či domluvení prohlídky. Těším se na vás, Jan Hejrovský a sluneční mezonet kolovraty.cz.